Ahoj, tady bambusář Martin a dneska bych vám chtěl ukázat Fargesia Winterjoy, která je tady za mnou. Fargesia Winterjoy. Trsnatý neinvazivní bambus, takže nepotřebuje protikořenovou zábranu. Má podobnou charakteristiku jako Fargesia Viking, to znamená výška maximální kolem 3,5 metru, stébla tlustá 1 cm maximálně. Tady vidíte stéblo s krásně perletěvou barvou. Ty sazenice mají desítky stébel, jsou krásně hustý. Tady vidíme trs stébel, který jsou loňský a letos vlastně vyhodějí větvičky a lístky, takže ten bambus ještě krásně zahustí. A už začínají vyrůstat i nový letošní stébla. Ten bambus se skvěle hodí na živý ploty, ale i jako solitér. Výška toho plotu je 170 cm, takže vidíte, jak jsou ty sazenice krásně velký. Kdyby vás zajímalo cokoliv dalšího, napište nám na bambusář.cz. Mějte se krásně. Ahoj.